zdravím, vítej zpátky. Jseš připravený na druhé kolo? Připraven nebo ne, už jdu. Čuk, čuk, někdo doma? O, oslavenče. Hej, bombone, běž na něj. Buď připraven na překvapko. Bombone, nebudem čekat na našeho kamaráda. Hej, bombone, běž na něj. A jaký kazič oslavy. Bombone, řekni ahoj našemu kamarádovi. Bombone, řekni ahoj našemu kamarádovi. Ani myslím, že tu opravdu jsi. Haha, myslím, že tady opravdu někde jsi. Hej, vidím tě tam ve stínu. Pojď, pojď ven. Hej, bombone, já si myslím, že to tam je narozený klučina. Myslím, že bychom mu měli dát dáreček. A vítej zpátky. Haha, vítej zpátky. Never let go.